No, chceš ty brejle sundat? To jsou miminka, tak když si půjčujeme na svoje kráno. Tak jestli chceš něco půjčit, jo, na ručničky taky vidí. Hele, to je všichna, uje. Jeslíky mám vždyky. Jsou miminavý. Dáme fotku na začátku, na konci. Na začátku oblečená, na konci slečená ve superku. Já už nic si nepočíme. Ne. Jinak tak ne, já tam. Já tam. Tak. Já tam.